Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá studio Kladno. Martin Dukát. Krásné odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé, zdraví vás studio Kladno, také Martin Dukát a vítejte u živého přenosu z předávání Krameriovy ceny. Jedná se o již 7. ročník Asociace nezávislých médií a tato akce se koná v Praze a my budeme nyní čekat na naše reportéry Soňu Zikmundovou a Vladimíra Kapola. Ještě jednou hezké odpoledne a čekáme teda na naše reportéry. Takže prosím, vydržte. Nyní to teda začíná, takže krásný poslech. Ještě mít jako vždycky politická moc a jiná moc problém. Tak to je. Já vždycky příležitosti udělování Krameriovy ceny připomínám, že ti, co dostávají ty ceny, tak zůstanou pravidelně chudí, budou ostrakizováni, vyženou je prostě často ze zábraží a tak dále. Prostě jsou to lidé, prostě, kteří na to budou vždycky špatně tak, jak nemohli Václav Matěj Kramerius. To znamená, zemřou nakonec chudobinci. To platí tak jako všech, co tady byli, opravdu jsme tady neměli vyznamenané takové, kteří by patřili do establishmentu, kteří by patřili mezi ty, kteří určují dobrý tón si v této společnosti, v těchto společnostech. Byli to vždycky lidé, tady, kteří se snažili nějakým způsobem vyčuhovat a zároveň prostě byla krátce na hlava. Takže já za všechny děkuju, je obrovská spousta už a jsem vděčný za to, že ti lidé jsou, protože jsou solí země a já myslím, že se to všechno jednoho dne zúročí, že se velmi zúročí to, co dělali v dobách, kdy všichni ostatní mlčeli nebo se dívali jinam, když se dělo bezprávní příkoří a tak dále. A dnes je to zvláště to potřebí, protože vidíme, že se ženeme do hrozného kolapsu a ten kolaps je zaviněný politiky a je zaviněn také mlčení. Mlčení, kteří by mlčet neměli, to znamená mediálním mlčením. Cenzuruje se také mlčením, ale cenzuruje se i přímo. Dokonce už máme svého koniáše, ustavila vláda pana Michala Klímu, takže máme přímo úřad, který se má zabývat tím, co je třeba schválit, co je třeba vyškrtnout, vytrhnout kterou stránku a tak dále. Tak to už se povedlo té nové vládě, ale on je to kontinuální dlouhý proces. Máme paní Jourovou taky, která se toho všechno vzala a starosti. Je to smutné, že náš národ i v Evropské unii reprezentují takový lidé. Takže chceme bojovat dál a já myslím, že budeme získávat další a další spojence, protože země se řídí do takového průšvihu, že opravdu, že dobře už bylo, to je myslím slabé, já si myslím, že spíš kontinuálně prohráváme tady, že se toho moc až zase tak tolik nepodařilo. Po převratu v roce 89 spousta těch věcí má svoje kořeny už na tom počátku a to je třeba si také přiznávat, protože to my si nechceme vždycky, nebo někteří si to nechtějí přiznat, že je to kontinuální proces a teď se jenom velmi, velmi silně urychlilo. No a tím, kdo si toho všímají, tak samozřejmě jsou tady od toho, aby co tady mám ještě říct? Jo, řeknu. Mám vám říct, to je tak jako bokem, že ve vedlejší místnosti je občerstvení. Jo, to, pokud se teď vedete a budete se občerstovat, tak mě to bude mrzet, jako ještě chvilku vydržte. Jo, takže jsme tady teda od toho, abychom takovým lidem vzali hold, abychom si jich vážili, a vůbec nepřestanu mluvit, protože bych se toho potom nepustil, ale kdyby vypadal jako ten, kdo vlastně se pustí, nemůže myšlenky pustit, a, nebo ji nemůže najít nakonec a tak dále. Takže to dělat nechci. Hned na začátek připomínám, že tady je kolega Polta, který bude hrát, bude nás doprovázet muzikou a hned si dá taky úvodní písničku a pak tak nějak proložíme to udělování cen jeho hudbou. Tak možná, že bych vám požádal hned na začátek, aby se chopil sladkého dřeva. Díky. Dobrý večer. Ještě antré, co říkal pan předřečník, lze podepsat oběma rukama, dělal pan Jiří Trnka. Můj přítel dlouho
dlouhodobý Petr Žantovský, který se teďka pustil i na dráhu písňových textů a je to docela zajímavý, když tak si klikněte na trubku, český YouTube, na trubce www.youtube.cz Jáma a divadlo. Jo. Zajímavý YouTube. A Petr napsal předmluvu ke knížce, která se váže k tomu, co tady dneska budu rád prezentovat pro vás, a to je tvorba Karla Kryla, kamaráda, přítele a člověka, který nám hodně schází, dál tím víc. A Karel se mnou spolupracoval, já jsem to bral jako velikou čest, jezdil jsem s ním od té doby, co přišel po převratu sem, až do té doby, než odešel. Napsal jsem o tom knížku, Petr k ní napsal předmluvu a Standa Berkovec, náš kamarád, k ní napsal pomluvu, neboli doslov. Ta knížka se jmenuje Karel mezi námi, je to tady ta. A já bych poprosil Petra, aby paní Viktorii Hradský tuhle tu knížku i s VIP exlibristou a se vším všude, aby jí to dál, až jí uvidí. A to si to budete chtít přečíst, nejdůležitější z toho je ta předmluva. A kdo si to budete chtít přečíst, tak nakladatelství Beskydy nebo Beskydy knihy .cz. Ta knížka je Libri Prohibity, takže nejde sehnat od 25. února 2019 nebo kdy. Nejde sehnat na první. Takže Petře, si můžu poprosit, jak to paní Hradský. A tím jsem se oslým můstkem dostal ke Karlovi Krylovi. Tak moc děkuju Pavlu Poutánovi velmi srdečně a my víme, že samozřejmě andělé se prostě nedají. Věděl to i Karel Kryl samozřejmě, takže držme se těch dobrých andělů, protože to je naděje, to je vždycky naděje. Tak začneme. Začneme s porotou, která tady sice má svá neobsazená místa, ale je stabilní, my jsme konzervy, my jsme konzervativní, tak je pořád, dá se říct, do určité míry stejná, mírně obměněná. Přečtu jenom jména, Daniel Váňa, Jaroslav Plesl, Radomír Pekárek zde a Jaroslav Pašta zde a já zde. To je porota, tedy, která rozhodovala o laureátech Kramerové ceny za nezávislou žurnalistiku v roce 22. Tak a asi začneme, to skočíme, protože bohatý program a to pole, jak říkal Petr, je tam vedle. Takže pojďme na to. František dostal. To pořadí je, prosím vás, jako různě určeno třeba tím, jak se kdo musí pohybovat, jaká musí odjet a tak dále, takže není tím nic myšleno, jako nějak zvláštního symbolického. František dostal fotograf 38. ročníka. Hned jako požádám, to bylo úplně nejlepší, když přijde laudátor Dušan Veselý. Já mu jenom slovo, bude nejlépe vědět, co všechno má pan stál za sebou a co vlastně vyjádřuje vlastně svou dokumentární fotografii mimo jiné, protože my tady udělíme také ceny výtvarníkům, umělcům, protože to všechno mluví, to všechno se vyjadřuje k tomu, co žijeme. Takže je to velmi důležité. Já se omlouvám, že vám to přečtu, protože jsem mírně indisponován a nemuselo by to dopadnout úplně dobře, tak to přečtu, když dovolíte. Humor má mnoho podob a ten fotografický je obzvlášť svébytný. Má poněkud jiné souřadnice než kreslené nebo vyprávěné vtipy. Liší se od divadelních komedií či filmových grotesek. Často spočívá jen v úhlu pohledu, v optickém klamu či v nedokonalosti oka oproti objektivu. Hraje sice stíny s perspektivou z odrazy světla, a proti světla splétá skutečnost a její zrcadlení v jednu šálivou iluzi, poukazuje na podobnosti, které jsou konec konců jen zdánlivé. Fotografický humor je tudíž subtilní a tichý, není to žádná žachanda. U něj se člověk neplácá do stehen, natož aby popukal. Z
spíš než pohoří smíchu vzbuzuje lehké vnitřní poksmání nebo dokáže mysl diváka pouze naladit k lepší. Pár slov na adresu fotografického humoru jsem zmínil proto, abych alespoň přiblížil terén, ve kterém se budeme pohybovat. Fotograf František Dostál, o němž povedeme řeči v našich zeměpisných šířkách jeho nejvýznamnějším představitelem, čímž nemíním jen naši republiku, ale přinejmenším celý středoevropský region. Ostatně už v roce 1974 na londýnské mezinárodní výstavě, to je smích, vystavoval jako jediný autor z tehdejšího socialistického tábora. Není divu, fotografie orientované na humor je kořeně velmi vzácné a přitom publika oblíbené. O tom svědčí stovky Dostálových nápaditých obrázků v novinách, časopisech a magazínech všeho zaměření, stejně jako počet zdařilých a hojně navštěvovaných výstav, ať už individuálních či kolektivních. Každý fotograf může jen závidět početnou řadu jeho knih, které se na pultech knihkupectví dlouho nezdrží. Ovšem, aby nedošlo k omylu, František Dostál zdaleka není jen prvoplánový humorista. Jeho poněkud groteskní chodci a návštěvníci letních lázní mají své starosti, svůj existenční a také existenciální křič. František Dostálatev se záchodovou mísou na hlavě není jen směšná figurka s neobvyklou pokrytkou hlavy. Frajersky na stranu, ale taky fachman, který si na chlebíček vydělává celkem těžce. Takových příkladů bych mohl vypočítat na stovky. Dostálu v živočichopis je pestrý, jsou jeho fotografie černobílé. Vedle žánrového učení humoristy bychom podle místa vzniku jeho fotografii mohli zařadit Františka jako takzvaný street fotograf. Ulice, nebo alespoň exteriér je Dostálovým ateliérem. Nebyla to od něj vůbec špatná volba. Ulice je to nejfrekventovanější místo pro nalézání náhodných mini příběhů a objevování týpků všeho druhu, navíc ušetří za pronájem studia. Pokud bychom se neskyřili jen s kategorizací Dostála do přihrádky humorných fotografií, můžeme se pustit do vznešenějších oblastí. Jeho postavy, pejskové a ostatní tvorové, nejsou jen bytostmi zobrazovaného okamžiku. Mohou být nadčasovou a zobecňující ilustrací k sociálním muzeum a způsobu života v zálivách a vkusu soudové společnosti. Celkový dojem by asi nebyl úplně lichotivý, ale nikoli autorovou vinou. Vždyť Dostál se usmívá, nikdy vysmívá, nikoli vysmívá, není sarkastický, ironický nebo škodolibý, láskavý a vědoucí. Ani sám sebe nevyjímá z kritického hledáčku a nazývá se plebejcem, šlapajícím chodníkem. Nakonec bych rád připomněl jednu velmi důležitou okolnost na Františkovy tvorby. Míněno to, že nesmyslí snímku, ale vysvětlu profes. Nikdy nebyl jako fotograf zaměstnaný. Ačkoliv nabídek dostal mnoho, vždyť jeho jméno v tiráži místě bylo ostrou a efektním marketingovým tahem. Tomu vábení František nikdy nepodlehl. Nezávislost časová, finanční a zejména ideová mu byla nade vše. Nenechal si fotografování otrávit redakční rutinou a potřebami mediálního balastu. Na jeho fotografiích je to znát. Za fotografováním vycházel každodenně jako rybář nebo houbař, který neví, co ho čeká, ale vyzbrojený zkušenosti a instinkty dobře ví, kde ryby berou a kde houby. Tož tady František dostává Kravěrovu cenu za nezávislou žurnalistiku za rok 22 za celoživotní dílo v oblasti fotožurnalistiky. Zdravte se, já jsem dělal na toho atletiku, ještě u Katary a Dery, čili teď patře, že 84, tak jako kolena a nohy jsou poznamená. Děkuji vám. A teď cena celému kolektivu, a to literárnímu týždeníku. A už se chystá
Petr, protože Petr dnes hraje několik rolí. Je to mnohoobročník a bude mít spoustu věcí ještě na starosti okomentovat a přednést své laudácio. Takže literární týždeník, šéf doktorem Štefana Připrou. Petře, prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dneska to na vás bude určitě působit, jako že jsem si tohle cenu zprivatizoval, protože nejprve začal mimo moji představu nebo vědomí na mě pět pajány kamarád Pavel Fotán a teď na mě spadla povinnost, radostná povinnost přednést několik laudací. Některá jsem si vybral, některá jsem převzal, protože jejich autority nebo nemohli z nějakého důvodu přijít. Takže z těchto jsem si vybral. Vybral jsem si laudácio na literární týždeník slovenský časopis o kultuře, literatuře a společnosti. On to tam nemá takhle nikde explicitně napsáno, ale myslím, že to je správné označení. Já jsem ten text, jsem si ho napsal, protože mě Karel Zins požádal o to, že by byla rád ta laudácia o tiskovém časopisu, o kterém bude také ještě řeč, takže já si dovolím ho přečíst. Nazval jsem ho Sami proti zkáze. Nazval jsem tento krátký proslov parafrází na starý film o Karlu Čapkovi Člověk proti zkáze. Pojednával o malém, ale vytrvalém vzoru spisovatele vůči násilí začínajícímu panovat Vůko. Snad to nepřeženo, když do podobné role pasuje slovenský literární týždeň časopis, který vznikl jako zázrakem ještě na sklonku minového systému v roce 1988. Časopis, který jako první zveřejnil úvodní prohlášení veřejnosti proti násilí. Časopis, jeho stránkama prošly nejvýznamnější osobnosti slovenské literatury a kultury obecně. Za všechny jmenuji alespoň ty, které znám osobně, mám k ním přátelský vztah, však nejsou to zdaleka všichni, například prozaik Antony Kiš, básník Josef Leichert, básník Jaroslav Rezník, publicista esejista Pavel Dinka, takový zavrátů, kamerové ceny v minulosti, literární historička, profesorka Mária Vlátorová a mnoho dalších. Opravdu bych nechtěl urazit nikoho, koho jsem nejmenoval. Ti všichni, a mnozí podobní, tvrdí dosud velmi silnou větev dnešního slovenského tvoření a myšlení tvoření. A jak už to tak bývá, každý dobrý skutek má být po zásluze potrestán. Dopadlo tohle smutné úsloví na literární týždění. Jak všichni víme, časopis tohoto typu pro výběrové, a to již nepříliš početné publikum, neobstojí v tržním světě s inzerce, předprodeje a podobných výdělečných aktivit. Soudné vlády chápou význam kulturních periodik a tu a tam jim přihodí pár drobných, jimiž lze život týdeníku prodloužit a zabezpečit aspoň v minimálních podmínkách. To se až dosud literárnému týždeníku dařilo. Asi měli na Slovensku předtím přece jen něco bystřejší vlády. Letos poprvé odešel týždeník z bitvy o dotační zrno na hlavu poražen. Slovenský fond na podporu umenia FPU oznámil literárnému týždeníku, ale nejen jemu, ale třeba též tradičnímu literárně kritickému časopisu Romboli, že nedostanou na své žití ani euro. Jinými slovy, jako by tím dnešní slovenská věrkuška řekla, nepotřebujeme vás. Proč? Protože jste jiní. Jste kritičtí. Dáváte svobodný prostor různým názorům. Nejen těm námi povoleným a žádoucím. Tak si běžte, že protě neporovnou na smetiště dějin. Nechci být nediplomatický, ale to není rozhodnutí právě kulturní. Proto všechno. Si literární týždeník po sobě jeho šéfredaktora pana Štefana Cifry odveze dnes z Prahy Kramerovu cenu za odvahu a vytrvalost. Literární týždeník dostává cenu za dlouholetý přínos kultuře a vývoji společnosti na Slovensku i v Čechách.
Dovolte mi poďakovať mene redakcie aj pána Pavla Tinku, po ktorom som predložil redaktorské miesto a s ktorým vlastne dvaja robíme tento časopis. Pomocou ešte Dušana Mikolaja, redaktora, ktorý nám pomáha robiť výtvarnú stranu. Bol by tu veľmi rád, ale nemohol sa zúčastniť. Literárny týždeň je naozaj časopis, ktorý si prešiel rozličnými peripetiami. Vznikol, ako spomenul Petr Žantovský, v roku 1988, vtedy sa postavil na stranu demokratizácie spoločnosti pred novembrom, kritizoval otázky životného prostredia, uvádzal proskribovaných spisovateľov, vracali do života ľudí, ktorí postihla normalizácia, otváral aj národno-emancipačné otázky Slovákov a stal sa takým ostrovom slobody, paradoxne teda, ktorý bol chránený aj vtedajším ministrom kultúry Válkom alebo Zväzom slovenských spisovateľov a ktorý sa veľmi nepáčil. Tak ako povedal pán Žantovský, ako prvý v celej Československej republike uverejnil vyhlásenie verejnosti proti násiliu, takisto sa postavil za demokratizačné zmeny, ktoré nastávali. Potom sa samozrejme stával aj za vznik samostatnej Slovenskej republiky, ale zároveň s tým aj rozvíjal bohatú spoluprácu s českými spisovateľmi, kultúrnymi činiteľmi a od prvé, už v prvom vydaní, napríklad v druhom čísle v roku 1988 na prvej strane uverejnil báseň Jaroslava Seiferta. A to týždenník celý čas rozvíja spoluprácu s českou kultúrou, českým národom, pretože považujeme naše kultúry za veľmi blízke. Rovnako sa usilujeme propagovať veci, ktoré sa týkajú Európy, ale ako hovorí zakladateľ literárneho týždenníka, Európa je kultúrou európskych národov. A preto je dôležité podporovať národné kultúry a tí, ktorí rozhodli o tom, že literárny týždenník nedostal nejakú podporu v tomto roku, sú ľudia, ktorých môžeme nazvať kozmopoliti, slniečkari alebo kaviareň. Sú to ľudia, ktorí podporujú vlastné časopisy, ktoré vychádzajú popri Akadémii vied a ktorí sa usilujú zlikvidovať všetko, čo je tradičné, kultúrne, hodnotové, čo je založené na identite. My podporujeme aj regionálnu identitu. Považujeme človeka, ktorý má korene, za plnohodnotného. Človek má mať svoje korene, počnúť miestom, z ktorého pochádza, cez svoj štát, národ a Európu. Človeka, ktorý je sebavedomý a hrdý a nie je utlačený a nie je tak ako mainstream vlastne propagujúci len to, čo sa smie a môže. Na túto situáciu sme zareagovali otvoreným listom Výboru Národnej rady Slovenskej republiky a ministerke kultúry, ktorý podpísalo vyše 720 signatárov, viacerí aj z Čiech a z Moravy, zo Slieska. A tento list podpísali aj niektoré z tých osobností, ktoré tu boli spomenuté a mnohé ďalšie, teda napríklad Peter Jaroš, Jaroslav Reznik, Pavel Dinka, Tom Antonikyš, pani profesorky Bátorová, Portinalová, aj Farkašová, pán autor literatúry faktu Anton Blaho a mnohí ďalší spisovatelia, poprední vynikajúci spisovatelia sú napriek tomu teda literárny týždenník žiaľ, teda tú dotáciu nedostal. Vychádzame zatiaľ pol roka v dvojtýždennej pôvodnej periodicite, ale iba vďaka čitateľom a prispievateľom, ktorí darujú na to, aby sme mohli vychádzať peniaze a v poslednom období aj filantropickej inzercii, kde nám radia inzerencii, ktorí podporujú náš časopis, aspoň tlač časopisu, prakticky pracujeme bez honorárov a dostali sme sa do situácie, že sme ostrakizovaní. Napriek tomu verím, že týždenník aj s podporou širokej čitateľskej slovenskej kultúrnej verejnosti vydrží a prežije a že sa dožijeme lepších podmienok. Veľmi si vážime túto cenu, ktorú sme dostali od Asociácie nezávislých médií, Krameriovú cenu a samozrejme budeme o tom aj informovať našich čitateľov, lebo aj morálna podpora má pre nás v súčasnosti obrovský význam. Ďakujem.
No. A nešlo to jinak než zrcadlově dát zase literárnímu týdeníku literaturu, umění a kulturu v Čechách také cenu a zase opět drojí, by to měl celé komentovat než Petr. Tak já musím to pravdě říct, že původním laureátorem měl být Ivan Černý, publicista, který mi napsal před dvěma nebo třemi dny, že musel být hospitalizován asi nějak nedobře a požádal mě nebo nás, abychom vymysleli jiného laureátora. No a protože s Lukem mám také svoje účty, abych tak řekl, jak za chvíličku uslyšíte, tak jsem se do té role tedy pasoval demokraticky a budete rádi, že jste mě tak pěkně zvolili. To laureátor se jmenuje Společně proti cenzuře. Před mnoha skoro 40 lety jsem poprvé zakopal o jméno básníka Karla Sýse. Byl tehdy tuším ve tvorbě a redigoval tam poetickou přílohu. Poslal jsem mu já mladý hoch z venkova, tedy malý, nějaké básničky, níž jsem myslel, že by zasloužily být otištěny. Nebyl. Díky Karlu Sýsovi. A dnes jsem mu za to vděčný. Nestále totiž za věc. Jiný na jeho místě, a že takový bylo dost, by mě odkázal mez a utrusil by možná i nějaké to slůvko o imperialismu a bytnickém epigonství. Cís mi tehdy ovšem napsal velmi vlídně, jako jediný, vlastně mě skoro pochválil. Tím mi dodal chuti pokračovat, i když jen závěří tehdy. Dneska vlastně už taky. Ačkoliv bychom to ani on, ani já tehdy tak to mi nazvali, Cís se vlastně dopustil jistého typu odvahy. Ačkoliv z mých textů čouhá neláska ke všemu komunistickému, neudal mě, ať by za to skladil možná nějaký metal. Udělali to jiný a já měl přes 5 let ze zády osobního fízla a tu a tam nějaký pěkný výslešek v jistých služebna. Tehdy by mě ve snu nenapadlo, že budu stát na tomto místě a vysekávat tomuto muži po kolonu. Čas těchnou oponou najednou byl Zís a jeho soukupníci za zdí oficiálního nezájmu, vysmívání, exkomunikování. Důvod, proč tu dnes stojím, má název Luk, literatura, umění, kultura. Týdeník, který Karel Sýs před lety vytvořil na odkazu někdejšího obrysu kmene a vnukl mu smysl a směr. Tím je svobodná diskuse o všem podstatném, co se dnes v kultuře a společnosti děje. Svého času mi nabídl, zda by mě nechtěl publikovat. Ne vlastně, ač i ty tam později vyšly, ale hlavně studie o médiích, politice, cenzuře a všem související. Cíš dobře ví, že jsem stará libertariánská konzerva a Luk vychází z křídly vydavatelství patřícímu komunistu. Co my máme společného? Kdyby nic jiného, tak to podstatné. Otevřený odpor proti cenzuře všeho druhu. A tak se teď, byť v jistém konfliktu zájmu, jakožto autor poslední leta též Sýsu přítel, prehovárám, jak říkají vlci Slováci, se svým laudáciem o příležitosti udělení Kramerovy ceny časopisu Luk vedenému právě Karlem Sýsem. A tím ta odvaha vydrží co nejdéle. Jsou dlouholeté kultivování myšlení a psaní o tvorbě kultuře a společnosti. Jdeň Kluk. No, vážení přátelé, ono to vypadá jako, že to dostávám já, jo, ale ono to je trochu jinak. Tady v tomto sále naštěstí sedí mnoho autorů, kteří do Luku přispívají, mezi nimi právě i třeba František Dostál. A také zde sedí několik členů redakční rady, kteří všichni pomáhají, abychom přežili tuto dobu, která je čím dál horší a horší. On se i právě v tom našem nešťastném baráku, jak se tak někdy nepěkně říká, ale doufejme, že Luk už prožil, totiž, jestli nevíte, tak možná už vlastně 36 let vychází v různých podobách tento časopis a k tomu ještě musím připočíst, myslím, asi 4 roky, kdy byl jenom
pouhou tedy přílohou týdeníku Tvorba. No ale protože tady zaznívají spíš takové smutné věci, tak já bych přeci jenom chtěl říct něco veselějšího, a sice to, že lituju, že tady není přítomna moje babička. Ne proto, že by snad byla hrdá, nebo ani by nevěděla, vždycky říkala, proč děláš takovýhle věci, nějaký básničky, že jsi přeci ekonom a můžeš si vydělat. Jo. Ale protože totiž ona způsobila, že jsem měl pořád samý jedničky. Jo. A jediný předmět, který mě bránil v těch jedničkách, byl tělocvik. No a ona vždycky přišla do sborovny a tam rodovala v těch tělocvikářů. A kdyby viděla, že já jsem teďka v samé líhni sportu, jo. Jsem v polském domě, no tak to by asi měla radost. Rozumím, to je část sportovcích, ano, v samé líhni sportu. Je to vidět na první pohled. Tak Štěpánka krajské listy, to je jeho dělovský plátek, ale Štěpán Cháp vůbec se skvěle vlastně umí stavět vůči tomuto světu velmi odvážně a sám ve šokunovském výběžku vidím ho, kde je tady. Doporučuji, jestli se chcete o něm potom dozvědět ještě něco víc, než to, co řekne laudátor, tak já dělám taky pořád na svobodném vysílači na pravou směn, a na prvou změn se snažím postupně osobnosti, které by měly slyšet a nejsou slyšet. Je to takový vždycky taková dvouhodinová kláda. Už tam byl 180. rozhovor a byl tam teď také Štěpán Cháp. Co chce o něm vidět, tak 2 hodiny si tam povídáme. Nadýká se to jenom jeho i některých dalších ještě. Tak, takže Štěpán Cháp a laudátor, novinář Tomáš Poloc. Jsi hrdina, že se sem aspoň postavíš. Já jsem překvapený, kolik tady znám tváří. Některý lidi jsem neviděl desetiletí. Zajímalo by mě, jestli oceněný pan František Dostál si ještě vzpomíná, jak jsme spolu půl roku, od roku 2003 do roku 2004 dělali fotofejetony. Teď jsem si na to vzpomněl, jaká to byla krásná práce. Co o Štěpánovi? Jsme redakce krajských listů, nominovaní jsme byli 3, ale u nás je to o takové konkurenci, kterou bych asi opsal známou anekdotou, jak jde manžel s manželkou a teďka kolem nich to projdou 3 slečny a on tak jako pozdraví zdvořile a manželka se ptá, kdo to byl, říká, tak ta první byla. To byla manželka našeho ředitele, ta druhá byla manželka náměstka, ta první byla Milenka ředitele, druhá Milenka náměstka, ta třetí to je moje Milenka. A ta paní se tak zamyslí a říká, stejně ta naše je nejhezčí. To znamená, já jsem se dozvěděl, že z nás tu cenu dostal Štěpán, tak jsem musel uznat, že ji dostal ten nejlepší. A já jsem tady vlastně v té úloze, abych vysvětlil, proč. Je to, že má takové moje zrcadlo, on si mě našel, přitáhl mě do krajských listů, tak teďka to má za trest. A já tady jsem vlastně proto, abych vysvětlil, proč já mám pocit, jako, že v čem je lepší. Já jsem prošel hodně redakcemi, už za svůj život 45-letý, a musím říct, že se mnou v redakcích neseděli žádný ořezávátka. Učil mě třeba pan Zdeněk Domkář, jehož učil kdysi Zdeněk Matěj Kuděj, žák, kamarád Hašku. Další člověk, se kterým jsem se dával, byl pan Lím. Z britských myslech jsme byli s Janem Čulíkem v Českém rozhlase 6 s Jiřím Ješem. A Ivan Hofman, se kterým jsme dělali letoucí už 13 let kulturní noviny, který teda ne, že by jim byly odebrány dotace, ty jsme nikdy neměli, ale zanikly vlastně z důvodu řevnivosti teď po vyhlášení války na Ukrajině. Tak Ivan mě učil vlastně fejetony v kulturních novinách a dostal vlastně tady před 2 lety taky ocenění. A z těch všech lidí, kteří tady
jmenuju, tak musím říct, že nejlíp se mi dělalo s Jiřím Plockem, šéfredaktorem Kulturních novin před pár týdny zaniklých, a se Štěpánem Chábem. Ono to má svoje důvody, je tam jistá podobnost. Podobnost v tom, že jsme vlastně začínali oba v Britských listech, podobnost i to, že jsme máme za sebou komerční média, velmi rychle jsme si uvědomili, že tam cesta nevede. A myslím si, že i to, že jsme oba dělali práci, nás nějakým způsobem dostalo k tomu, že je potřeba psát o tom, o čem je potřeba, a ne o tom, o čem je to vydělečné, nebo o čem by se psát mělo, jak si chtělo ze shora. Musím říct, že Štěpán je velmi predisponovaný pro to, co píše. A vždycky je o krok dál. Ku příkladu, já když řeknu, že jsem z chudoby, tak můj děda byl z 9 dětí. Ale Štěpán sám je z 9 dětí. To znamená, že si tu chudobu prošlápl víc. Já nemám žádný děti, on má 4. Já jsem nikdy nebyl na tom tak špatně, že bych musel prostě třeba sbírat lesní plodiny, abych děti uživil, aby měli co jíst. To znamená, že má to svoje důvody. Když Štěpán píše o uprchlících, rozhodně ví, o čem píše, protože jeho prarodiče přišli do Československa ve vlně, kterou dobře popsal film Toman, kdy Zdeněk Toman otevřel vlastně hranice židovským uprchlíkům. A v této vlně naší republiky dostali, nebo prošli ji nejenom lidi jako Šlomosan, dnešní izraelský historik, ale taky lidi, kteří tady zůstali, například tatínek přítomné Viktorie Hradské, rodiče Štěpána Chába. To znamená, že já neříkám, že každý, kdo píše o sociálních věcech, jimi musí být jaksi postižen, vemeš mi to, protože mi to padá. Ale vlastně je tam určitá predispozice už. Já si myslím, že srdce je s tou rukou nebo s tím perem spojený taky. Dělá v Krajských listech 5 let, píše komentáře vlastně každý den, každý všední den. Já to dělám rok a to znamená, že jsem velmi sváteční. V tomto smyslu on je každodenní. Když jsem já se dozvěděl, jak funguje český exekuční zákon, tak jsem o tom napsal pár věcí, o tom, co pustilo mě nebo moje klienty v sociálních službách. Po několika útocích, kdy lidi prostě nadávali, tak jsem s tím ustal. Štěpán otravuje dnes a denně. Pořád dál. Čím se vlastně já dostávám k tomu, že Štěpán je můj vzor, ovšem není jen výkonný novinář. Je to taky editor, který samozřejmě je takzvané 724 na telefonu. A když se něco nepovede, tak mu můžu zavolat kdykoliv a on řekne, dobrý den, vždycky. A zvedne to a za chvíličku to vyřeší. Já jsem vlastně živoucí ukázka toho, že funguje jako editor i z hlediska těch takzvaných lidských zdrojů, což zní strašně, mě si vždycky přitom představím to stínítko. Chtěl bych říct, že je pro mě radost pracovat s tobě, která je, jak už tady mnozí zmínili, složitá. Já jsem kdysi vypočítal, že v roce 89 jsme žádali určité věci, jako svoboda slova, takovou jména Meninga Assange Snowden, v případě blokace, nedávná blokace prostě určitého počtu serverů v České republice, nám ukazuje, jak je to se svobodou slova, kterou jsme v roce 89 žádali. Právní stát, co se týče třeba, tak u nás třeba v sociální práci znám případy, že člověk za 6 ukradených housek ve stavu covidového výjimečného stavu dostal 2 roky, tak to je asi tak s právním státem. Právo cestovat otevřené hranice, tak já jsem zrovna příklad, myslím si, že mi teď týden zbývá do toho, protože jsem se nenechal očkovat, do toho, kdy mi to zase zaklapne a nebudu moct jezdit. A myslím si, že nás to na podzim čeká znovu.
právo podnikat, tak to všichni, kteří byli jejich provozovny, byli zavřeny během covidu, v případě i podnikatele v oblasti novinářství, kteří byli teďka blokováni, tak vidí, jak je to s tímto právem. Chtěli jsme nezávislost na velmocech. Musím říct, že mám pocit, že v oblasti kulturní jsme teď závislejší možná, než jsme byli za minulého režimu. A co se týká, dejme tomu toho posledního, to znamená svoboda svědomí, tak pořád ještě ho máme, a když se dívám do zahraničí, kde jsou zakázaný třeba nebo stromy republiky z důvodu neznášenosti určitý náboženský menšiny, tak mám pocit, že nám taky hrozí, že to padne. To znamená, že v tomhle opravdu velmi kramériovský nesvobodném světě je pro mě čest Štěpána Chába být vlastně jím editovaný a učit se od něho. A chci říct, že Štěpánovi je zřejmě nějaká jakoby rodinná paměť, protože Štěpán říká, dobře, budeme psát otevřeně, až, ale budeme všichni do toho transportu, že on má za sebou 4 infarkty, tak já s váma už nepůjdu. Já tam s váma půjdu, ale na prvním stopátku vám umřu. Za malý politický přehled. Štěpán Cháb za vynikající nejen regionální politiky. Tak Štěpána sám teď určitě pořád. Děkuji. On nerazí a přesto jsme spolu udělali audio rozhovor. Takže zkuste si, když tak na to kliknout a ty, co tam řekl, tam spousty věcí, no, takže takhle to je. Dámy a páni, kolegyne a kolegovia, dovolte mi, aby som vyjadril úprimné poďakovanie Asociácii nezávislých médií za udelenie prestížnej Krameriovej ceny, ktorú v mojom prípade pokladám predovšetkým za potvrdenie, že Česko a Slovensko vďaka jazykovej a kultúrnej blízkosti nadalej tvoria spoločný komunikačný priestor v literárnej i v mediálnej oblasti. Záleží len na nás, akými obsahovými prvkami a formálnymi komponentmi dokážeme čoť presne informačného priemyslu, ktorého maštéria je založená na platených komerčných a politických objednávkach. Závisí iba od nás, aby sa pojmy ako demokracia, sloboda prejavu a objektivita vnútorne nevyprázdňovali a nezmenili sa na duté frázy, ktoré si sprivatizovali či monopolizovali najvplyvnejšie verejné i zákulisné skupiny. V zmysle Krameriovho odkazu považujem za dôležité a podstatné podieľať sa na odstraňovaní všetkých druhov povier, vrátane zanatovej a postnovembrovej mytológie. Som presvedčený, že nemenej významná je aj schopnosť primerane reagovať na nasledujúce čoraz naliehavejšie výzvy v európskych a globálnych rozmeroch. Ďakujem za pozornosť. Dámy a páni, kolegyne a kolegovia, dovolte mi, aby som... Tak, má chybička. Prečujeme. Ale jste Mikulášek. Ten nám řekne, jak to vidí on, jak vidí Pavel Jeník. Děkuji za slovo. Četl, že bys pletl žánr, poslouchá laudátory, protože jste napsal spíše takovou úvahu, částečný analýzu, takže si dovolím jenom některá fakta parafrázovat, protože by to trvalo velice dlouho. Ten příspěvek jako jiné bude publikován v časopise Luk, jehož redaktor také dostal za tento časopis dnes cenu Asociace nezávislých médií. Pavla Janíka, jedno z dnešních laureátů, znám už více než 20 let a 20 let sleduji především jeho básnickou tvorbu, také aforistickou tvorbu. Níž se uplatňují prvky jazykové hry, fantazie a samozřejmě spojení racionálního s metaforickým, tedy spíše než aforismy, s metaforismy. Pavel Janík se narodil v roce 1956,
v Bratislavě studoval fakultu filmovou, televizní, vystudoval televizní a filmovou dramaturgii, scenaristiku na divadelní fakultě Vysoké školy muzických umění v Bratislavě. Vzdělání si potom dále doplňoval o literární vědy na Filozofické fakultě České univerzity, pracoval na Ministerstvu kultury Slovenské republiky, v mainstreamových médiích, také v Pražské reklamní agentuře. Dlouhodobu působil jako tajemník a předseda Spolku slovenských spisovatelů, byl i šéfredaktorem nezoceněného literárního týždení. V České republice za své absurdní drama Soukromý striptease obdržel i cenu v roce 1993, cenu Alfreda Radoka, obdržel i cenu Unie českých spisovatelů v roce 2012 za podporu československých kulturních vztahů. Všem počet cen, které získal, je do desítek. V červnu letošního roku obdržel cenu světové nadace Rahima Karimova. Básnická tvorba, z níž můžeme tady připomenout satirickou, ironickou poezii, metaforismy a další, publikoval v téměř 50 zemích a v překladech do 28 jazyků. Bylo mi ctí se účastnit takového konference v roce 2005, kterou uspořádala Univerzita Konstantina Filozofa v Praze, která byla právě věnována tvorbě tohoto spisovatele. Pavol Janík ovšem získává Grammyovu cenu nikoliv za svoji básnickou tvorbu, nikoliv za tvorbu aforistickou, ale především za odvážnou publicistiku. A je zřejmé, že nezávislé myšlení je samozřejmě nebezpečné a to není nic nového pod sluncem. On je poměrně napsal několik knih literatury faktu. To je třeba připomenout. Jednak už v 80. letech několik monografií, také tu je monografie Vladimíra Vladimír Pána z roku 1680, ale také soubory literárních kritik. Nad vedou z roku 2003 také se zajímá o služby a život lidí, kteří určitým způsobem byli studenou válku, atmosférou studené války, také poznamenání, už jsem si ještě třeba špion z Bratislavy, společně s Gabrielou Hulčíkovou, generál Lorenz, dešifrovaný svět, spy dictionary, špionáž dnes zkratky, knih rozhovor, jako svá hovorca, samého seba, nebo rozhovorosti z roku 2002 a další a další a další. Všechny to knihy by vyžadovaly samostatnou kontextovou analýzu, přičemž aspoň připomenu, že s podivem, že monografie, která by byla skutečně vyslená monografie, která by byla věnována členitému a bohatému knihu Pavla Janíka, dosud absentuje. Z té současné publicistiky bych aspoň uvedl tři velice zajímavé práce, vydané právě v červnu tohoto roku, byly publikovány v časopise Klub a samozřejmě i Bělobok, třeba bestializovanou propagandu, nebo text nazvaný Trojský půň. Z něho by si dovolil aspoň ocitovat závěrečný podstavec. Ochrana proti rafinovaným praktikám globálního ovplyvňování veřejných mínění spočívá porozumění dobe, jejich možnosti a logických prostředků. A z autoritativních subjektů treba racionálně posudit, komu čo prospěvá, být opatrný při přijímání tvrdých spore s předcházejícími skutečnostmi. Prezentuje jako pravda. Živost a proti větší živost a počátky odmětají poverdělné fakty. Lidi, aby nemali bez hlavu opuštět ten základ, které si lidstvo buduje po tisícročí. Ale na jejich pozadí je a je člověk schopný správně chápat nové poznatky
a přirozeným vývojem překonávat určité stereotypy. Děkuji za pozornost. Tak já vám vlastně musím předat teď to ocenění, protože vy to asi doručíte panu Janíkovi, tak za plodnou a vynikající publicistiku a literaturu prosím ukázat na kameru. Abychom se potom sami to vyznali, takže to předěžně tak zaznamená. Vrátí se proče. Laudácio přednese. Ne, nejprve text senátor Doubrava. Dobrý den všem vám. Bohužel můj velký kamarád František Roček je chorý a nemůže přijít, tak mě poprosil, abych ho tady zastoupil a vyřídil vám jeho. Požádal mě taky, abych přečetl ten kratičký text a taky, abych rozdal ukázku z jedné z celé řady knih, kterou publikoval, takže jsem tak učinil a máte to k dispozici. Děkuji za udělení Kramariérovy ceny. Bohužel kvůli nemoci se nemohu převzít, přišel jsem tím o možnost setkat se s vámi. K tomu, co píši, ale předmětem ceny Václava Matěje Krameria bych uvedl. Jsem typickým dítkem sametové klíčkové revoluce. Bylo mi v listopadu 89 téměř 40 let. V Ústí nad Labem, takzvaném malém kulaťáku na občanském fóru, se často pár mých přátel, potom jsem vydal v krajském deníku trojdělný seriál popisující sametové demonstrační mrňouchání v Ústí nad Labem. Do roka a do dne jsem dělal to, po čem jsem od mládí toužil. Začal jsem psát do novin a brát za to i gáži. Protože jsem v 70. a 80. letech plnými doušky nasával reálný socialismus, byl jsem z generace dospělých, kteří toužili po západní kultuře. Stalo se. A cítím se v dnešní Evropě příjemněji než v východní Evropě roku 80. Přesto již pár let po samotném převratu mé myšlení převládla skepse. Nejen kvůli válce v Jugoslávii, ale také kvůli Matiční ulici v Ústí nad Labem. Znám onu Matiční ulici a tamní problém s nepřizpůsobivými cikány, rekonstrukce tamního plotu, aby poněkud odstínila hluk cikánů od těch činžáků, byla všedním opatřením. Nic diskriminačního proti cikánského. Přitom se kolem Matiční ulice strhla přes rok trvající hysterie doslova v mezinárodním rozměru. Tomu dodám jenom, že vydal i k tomuhle problému knížku. O problému jsem tehdy napsal knížku Zeď. Nedovolil nekritizovat. A i když jsem v ní popsal názory Václava Havla jako hloupé žvanění, kniha byla doslova narvaná ověřenými fakty a oficiálními dokumenty. Od té doby uplynulo mnoho vody. Nedůvěra, masmédrová média ve mně narůstala a je smutné, že dnešní oficiální propaganda si z vás s mediálním primitivismem, který se začal v době reálného socialismu. Obžerství. Teď prožívám tři nejúžasnější roky života. Netušil jsem, že zažiji něco tak fantastického jako pandemii koronaviru. Bylo to ostré největší cvičení civilní obrany v dějinách, protože virus nebyl dramaticky smrtelný, následky byly z hlediska celé planety mírné, ale odhalily bídu, nespolupráce a omezenosti lidské civilizace. Ještě fantastičtější jsou události na Ukrajině. Nikdo netušil, jak se vyvine a jak naprosto absurdně západní státy
a Evropská unie. Realita dneska, bohužel, mám dobrou věci, je o to hůře. Ale již asi v letech na topu Hitlera. Tehdy se také stávalo rychle nemyslitel František a mám vyřídit i velké poděkování za to, že byl vybrán tu vedení této ceny. Teď budeme se předmět na odáci, to samozřejmě zde nevzbořil, takže ještě jednou pravdě, že Kroček se ptal po věci stádě, ale zůstaň si, ne to, ale nechceš sedět. Ne, no, to bylo tak pravdě. Lič, pověď, kdo Zdenek zbořil. Nevím vlastně, jak začít, protože já se s Bratiškem Rodříkem skoro neznám. Já jsem se s ním setkal asi dvakrát jenom v životě, ale byli jsme neustále v telefonickém styku, minimálně tak pětkrát týdne, skoro snad 15 let. A takže spousta těch slov, která tady jsou slova, která velice dobře znám. A vždycky jsem se vždycky mě to pomáhalo jít nějakým směrem. Přesto mám potíže s tím, jak tu jeho personu někam jít zařadit, nebo jaký popsat. Jsem si vymyslel, že můžu použít název filmu běloruského režiséra, aby se neurazili tady místní rusofobové. Je to Helen Klimov, který navštěvoval Prahu a byl neuvěřitelný kontakt s celou generací českých. Psal a ten udělal ten překrásný film Je a dívej se, a já jsem k tomu jenom dodal, že to je motto Kročkova života a způsobu jeho práce. Trochu ironie, trochu smutku a trochu legrace. A jestli bych to mohl nějak uvést trochu jednou, tak bych řekl, že určité pedagogické schopnosti, ačkoliv se jistě nevydává nikdy za učitele, ale má jakýsi pedagogický dar vychovávat svoje čtenáře i tou prostředí humoru a tragičnosti. A se myslel, že on má dar vykládat nám, jaký ten svět byl, jaký je a jaký bude. A hlavně, že to bude vždycky stejné. Takže ten, nebudu číslit, já bych neotravoval s tím, jestli ho Karel Sýs někde vydá, budu rád. A dělám to ale taky, protože špatně vidím. Ten film vzpomenutý Rema Klimova, který je vlastně převzat se zjevení svatého Jana z Apokalypsy. A ten, to jdi a dívej se, je vlastně refrén z toho zjevení svatého Jana. Klimov v tom vypráví příběh o ponižování a ztrátě lidství, o tom, jak mizí hranice mezi lidstvím a zločinem, jak se obětmi stávají nejenom ti poražení, ale i vítězové. Je to apokalyptický obraz nevyhnutelného zániku světa minulého, jsoucího a budoucího. Je to ale také o tom, jak lidé ztrácejí schopnost orientovat se nejen hodnotově, ale celý teritoriálně. Trošku to zní vážně, ve spojení s humorem Františka Dočka, který mě jim obdarovával snad více než 15 let.
ale abych nedezinformoval a abych nebyl nahlášen, uvádím místo přísežně, že Ročkův humor je tím pověstným smíchem přes slzy, který si umí dovolit jen málo kdo z nás. A kdo se chce přesvědčit, může si toto tvrzení ověřit na desítkách nebo raději stovkách jeho miniatur, které dodnes vychází na prvních zprávách parlamentní listy neviditelné psu a donedávna i v regionálním tisku Ústí nad Labem. Jistě mnohé z nás, jak už tady někdo zmínil, napadlo, že očekávání naděje politické změny na počátku 20. století, nejen u nás, ale i v Evropě, se náš koloběh lidských osudů bude opakovat a této ironie bude zase třeba. Pokusme se tedy s Ročkem pochopit, kdo už dělá, jak se o to pokouší František Roček celá léta, historická fakta a jejich kontext, nebo jen vyjmenovat své hrdiny, mesiáše, obětní beránky, zločince a darebáky. Zkusme se kdekoliv zeptat, proč jedny státy jsou darebné a druhé spravedlivé a uvědomíme si, že je to práce na celý život a nikoli jen přelet nad kukačím hnízdem, jehož nesmyslný, ale řízený chaos nechal. Kdo je naším učitelem a kdo je žákem, je přeci většina otázka výchovy a vzdělávání. O jejím zodpovězení se nerozhoduje podle nastřádaných. O jejím zodpovězení se nerozhoduje podle nastřádaných let, ale pouze a jen podle schopnosti porozumět jeden druhému a společně se pohybovat v prostoru třeba veřejné, dívat se a vidět. Naučit se nikoli jen naučit někoho jiného, rozhodovat, rozlišovat společenství, vážící si dobrá a odmítající zlo. Právě to patří k základům výchovy a kultivace kultury, kterým jde slovy Jana Amose Komenského všena. Nejenom o míru poznání, ale i o pochopení, že lidská hlava nemá být jenom naplňována, že je to lampa, kterou máme umět rozsvítit. Kolega Vlček, se kterým jsem tedy, jak jsem řekl, měl málo kdy možnost setkat osobně, ale se kterým snad více než 20 let si píšeme a telefonujeme několikrát týdně, mi dovolil, abych kromě jeho novinářských textů ze severních Čech asi 5-6 podobných historiografických textů, založených na jim detailně prostudovaných pramenech. O 5-6 knihách asi z 15, které myslím budou zveřejně v té bibliografii, se detailně prostudovaných pramenů z konce druhé světové války a prvních mírových uvozovkách nech tam též přečíst si taky jednu jeho pozoruhodnou knihu, kterou bych si dovolil zahradit z hlediska metodologického mezi práce takzvané kajantiky, jak se říkalo za našich mladších let. Jmenuje se Bombardovat nemocnice je normální, aneb příručka pro přežití v příštím desetiletí. Vyšla v Ústí nad Labem v roce 2017. Tam v 6. a 7. kapitole lidí je dost a člověk nemá mimo vlastní zvláštní hodnotu. Se také ptá, proč jsou důležitou součástí dnešních válek v různých koutech světa rukojmí. Podobně jako jedna z ročkových posledních prací na konci první světové války, Karneval vítězství, je to zamyšlení, tedy reflexe toho, co autor viděl a kolo čeho musel v dnešním světě často proti své vůli projít, aby mohl vidět. Druhým tématem je zde v úvodu vzpomenutý apokalyptický obraz současného světa Jdi a dívej se. Kdybych si mohl dovolit na závěr stručně říci, o čem vše to je, nenapadlo by
není nic jiného, než konstatovat, že lidské dějiny znají kromě mnoha tyranií, také tyranii ideí a hodnot. Je někdy obtížné poznat, že ji právě žijeme, a nebo dokonce tvoříme. A proto, a to už interpretuju se citát svého oblíbeného amerického autora, které vidím jako ročkovo memento naší době. Chceme-li se zbavit fanatismu, přiznejme nepřátelům lidské vlastnosti, nenechme je ani v diskusi ztratit tvář. Nevzdejme se nikdy dialogu jako jediného možného prostředku k nápravě dnes nenávistí fatálně poškozenému lidství. A protože s panouškem Ročkem už víme, že nemůžeme umřít předčasně, tak mu toto věnuju i do těch jeho posledních dnů. Tak moc děkuju za zdržení, jako vždy perfektní poeticko-literární analýza, to ví jako málo kdo, takže děkujeme moc. Tak a já to musím předat, protože jak jinak se k němu dostal, že jo, z Česla. Takže já mi jdu cena za nezávislou žurnalistiku za rok 22, Františku Ročkovi, za dlouholetou tvorbu v oblasti publicistiky a literatury paktu. Nebojte se, nebudu mluvit dlouho, jenom takové trošku vyznání, protože mě pan předřečník tomu přived teda role žáka a učitele. Pro mě František byl právě tím učitelem, já tím žákem, protože on mě právě přived k literatuře faktu a vlastně u několika mých knih dokonce i zpracoval doslov. Takže já bych mu tohle cestou poděkoval za tu péči, kterou by mě a mým knížkám věnoval. Budem muset písal, prosím, na vlak, který je 19.12. Ano, ještě bych tam chtěl raz poděkovat Petrovi Grantovskému, který nás pravidelně informuje o udalostiach v Česku a v Európe, to je ukázka nezávislej žurnalistiky a ešte raz veľká vďaka za to ocenenie. Ďakujeme vám, že ste František Kružík, no a jak inak Petr Žantovský, František Kružík, publicista z Neviditelného psa a zbytek nechám na ně. To je přesně ten případ, kdy jsem obětí nešťastné, ale tentokrát opravdu nešťastné schody okolností, protože já jméno Františka Kručíka, fyzicky jsem ho viděl dneska prvně. Jméno Františka Kručíka znám leta letoucí jako autora Neviditelného psa, mého oblíbeného serveru a na tomto serveru ho redigoval můj přítel, jeho přítel, myslím také Richard Wagner před pár dny. Opustil naše řady. Já jsem strašně doufal v tom, že ještě bude moci přednést audaci na Františka Kružíka, protože on mě věděl mnohem víc než já. Takže já budu velmi stručný. Já jsem si tady vypsal z CVčka, který mi pan Kružík poslal mezi tím, to, že je původní profesí geolog. Moc se mi líbila větička v tom jeho mailu, že pracoval dlouhá léta v určitém podniku, kde mu nabízeli po roce 1991 účast na privatizaci. Cituji, v roce 1991 se praktička diletantů ve vedení závodu rozhodla průzkumný závod s privatizou. Dostal jsem tehdy nabídku, abych se jako hlavní geolog na privatizaci podílel. Předpověděl jsem, že do 5 let zkrachují a dal výpověď. Privatizátoři byli úspěšní zkrachovat stihl již za 3 roky. Tak to je taková drobnost. Co se týče úlohy Jiřího Wagnera, Jirka Wagner, nevím, zda se ho z toho evidoval, byl nenápadný editor toho vynikajícího webu, vlastně prvního webu v České republice, který založil věc dávno, Ondřej Nev, který také byl jedním z prvních vlastně laureátů Kamerovy ceny v roce 2016, tak Jirka Wagner byl vynikající nenápadný editor, který dokázal posouvat ty vnitřní názorové proudy na tom webu tak, aby ten web
byl opravdu vyvážený a přinášel názory lidí s rozmanitými stanovisky a podobně, aby docházelo k tomu, co je demokracie. Masaryk říkal, demokracie je diskuse. Kde není diskuse, není demokracie. Tohle se na to dělo. Jestli se to na ně bude dít dál, nemám tušení. Fakt je ten, že opakuju první větu, Františka Kroužíka znám Kritikovi Wagnerovi a vzpomínám na něj, takže to bych tomu čistá na vrátem kamery ve ceny. Takže kolem Kroužíka jde osobně sála. Ano, takže díle Kroužíka na dlouholetou úporu v oblasti kritiky nejen přírody pro archeologické téma. Když mi přišel, já myslím, že mě stříká, když mi přišel Petra mail, státera přiznal tuto cenu, v jakémsi základu paranoje jsem si říkal, že si snad v něm se někdo vystřelí s neužitím Petrova jména, mail, protože já se sám dělám. Novináře ani publicistu považuji, jak už bylo předesláno, jsem geolog, učil jsem geologii, pracoval jsem jako geolog. Většina lajků má představu, že geologové jsou ti, kteří lítají v přírodě, lítají kameny a jsou takový nějaký divy. Musím toto vyvrátit, protože 50% práce geologa spočívá v tom, že musí psát. Píše. To, že občas teda vyrazí mezi ty kamery, je příjemnou změnou, ale on musí interdisciplinárně zpracovat obrovské množství dat, které neustále musí mít umět je posuzovat, vyřazovat, hodnotit. No a když jsem před léty, protože to, co dneska nás tady ničí a co je jedním z těch pilířů, které se vracejí a vedou nás zkázně, je zelená politika, zelené představy o tom, co se děje v přírodě. Bohužel tedy, nebo bohužel dárky u lidí, kteří o té přírodě v podstatě nic neví, posuzují někde z kanceláři a podobně, viděli jsme na mnoha místech. A to, tato zrovna záležitost skutečně běží už od zhruba roku 78, kdy tedy, jak si selhala ta první část těch jejich pokusů, jak se dostat penězům, která byla vedena přes strašení nebo vedou. To tenkrát nevyšlo, tak to otočili a začali strašit tedy globální oteplování, způsobené lidmi a tak dále. Proti tomu jsem se vždycky vyzval, to byla jedna ta hlavní část článků, které vycházely na tom neviditelném psu, mimo jiné tedy, protože já jsem byl samozřejmě nucem publikovat odborně, což se odehrávalo na zcela jiných. No ale tady musím vedle toho Jirky Wagnera zmínit ještě jedno důležité jméno, a to je jméno Tomáše Haase, které možná někteří z vás znali, já si vzpomenou. Zemřel 27. července 2007, známý prvé prostřednictvím mailu, protože jsem četl jeho články, on četl moje, tak jsem si přes sociální, které doběžel ještě na radě, vyměňovali připomínky a eventuálně jsme specovali k dalším novým článkům proti zeleným lobíkům, jak jsme nazvali ty zelené pitomce, kteří se snaží dneska řídit naše životy. A díky tomu, že jsme se seznámili a byli jsme spolu nejednou lahvisky, v dobách ještě mohl kouřit a on kouřil jak Darek Píkamna, tak jsme proseděli celé noci na lahvi a diskutovali právě o těchto záležitostech, kam se to může vyvinout. A on byl ten, kdo mě nutil, abych to, co já jsem mu říkal, a tady jsem měl ohromné štěstí, že většina lidí přestává rozumět pobyti, když se začne bavit to skutečně v odborné podstatě toho, co je nebo není globální oteplování a jak na to mají vliv lidé a jak tam nemůžou uličit, tak on vždycky startoval až k nebi a křičel na mě, publikuj to. Takže Tomáš Haas je jaksi
spolu s dílníkem toho, že jsem dneska od vás dostal toto ocenění na rozhodně Jirky Wagnera, je druhým nebo prvním člověkem, který by měl být napsán minimálně nad mým jménem. A i tak srdečně děkuji komisi za to, že si všímá, protože já jsem to nikdy nepsal, protože bych měl pocit, že musím být novinářem nebo policistou, ale protože jsem měl pocit, že svými články ovlivním lidí, že dokážu tyto komplikované záležitosti svými články naprosto nerozumí lidsky vysvětlit, dát na srozuměnou, že jsou obelhávání neskutečným způsobem a hned v druhém kroku kráda ještě horším způsobem. Konec konců to, co se v současnosti děje v oblasti energetiky a tak dále, na čem všichni neříkají, tak tohle to my s Tomášem jsme se snažili sdělit dopředu, před 20 lety byly články, které jsme vydávali, které on psal, které já jsem psal, které na to upozorňovali, že jsem právě jsem směrný. Já vám děkuji. A předposlední oceněný, Martin Nezval, publicista a spisovatel. To zvíte od Jaroslava Pašty, který tady vstupí jako laudátor. A já jen připomenu, že napravdu směn jsme nedávali. Vážení milí posluchači, náš dnešní přímý vstup s udělování Kramerovy ceny končí. Vím, že to bylo zvukově nedokonalé, nicméně bylo to velmi důležité, protože udílení těchto nezávislých cen v současné době, to je pomalu tak. Kuriozita. Já se chci ještě zeptat. Já volám Martina. Martina, slyšíme se. Já se chci, dej si ještě dát trošku mikrofon od úst. Dobře, já výborně. Jsem se chtěl zeptat, jestli ještě teda ten poslední nedáme přece jenom. Ne, můžeme ho dát ještě. Pakliže máme čas, my jsme máme byli... Máme čas, dobré. Dobře, takže já tam ještě se vrátím a teď je předposlední laureát dnešního udělení Kramerovy ceny a pak tam máme ještě posledního. Nevím, kdo to bude. No právě proto, aby jsme se to dozvěděli, takže máme posunutý čas, tak výborně. Dobře. Dobře, tedy jsme domluvený. Říkám, je to zvukově ne zcela perfektní, ale... Nicméně je tomu rozumět a při dobré vůli prostě ty lidé tomu rozumí. Když byla svobodná Evropa, dobře, tak také ji poslouchali a přesně tak. Zvuk se ano, prostě jsme... musel akceptovat. Dobrý. My jsme v provizorních podmínkách a já jsem ráda, že to, Martine, říkáš, protože ono je to i pro mě docela náročné, to ano. Přenášení, takže jsem ráda, že to aspoň takhle si ocenil. Já ano. Se tedy vrátím, poslechneme si předávání předposledního ocenění a pak tedy ještě toho posledního, tak abyste nepřišli o dneska kompletní seznam laureátů Kramerovy ceny. Dobře, děkuji. Takže moment, vracím se tedy zpátky do úžasného salonu Teršova domu, který je skutečně velmi pěkný. Tak sportovcům zdar a já se vracím. A rozbrat společnosti dobře žít. Hovoří Jaroslav Pašta. Která souvisí s osobou hlavního hrdiny při dílu Abrahama, kterého autor označuje jako trickster, prchajícího před americkou politickou korektností právě do Prahy. Abraham by o sto let dříve byl nepochybně postavou z povídek Jaroslava Hašky. Inspirace Šejkovým přístupem k životu je poznamenána hořkým poznáním, že s českým řešením sporu o dítě se bojovat nedá. Ani když se pokusí progresivisty porazit jejich vlastní ideologii. Když systém nemůže uvěznit jeho, zavře do útulku dceru, o níž se s bývalou manželkou soudí. Protože nezisku jde jiné jen o zisk a soud je přesvědčen, že dítě nepatří rodičům, ale státu. Možná proto autor použil nezvyklý způsob vyprávění. Abrahamovy životní peripety popisuje jeho bratr Jakob,
který je mladší alter ego George Soroše. Videosvětově proslulého filantropa, když se na rozdíl od své živoucí předlohy, hrdě hlásí ke svým záměrům a k tomu, komu slouží a proč. To je ta poslední vrstva objasňující, proč progresivistická ideologie ničí rodiny, komunity, národy, státy a Evropu. A já si myslím, že tady je na místě přečíst asi ten nejdůležitější úryvek, který odhaluje ty věci až na dřeň a který také vysvětluje, proč autor Martin Nezval měl takové problémy najít vydavatele této knihy, protože to chtělo až příliš mnoho odvahy na to, abychom mohli tvrdit, že žijeme v demokratickém státě. Takže zároveň je třeba, tady cituji toho Jakoba, zároveň je třeba intenzivně uvažovat, jak snížit průměrnou inteligenci nadbytečného lidstva, aby se dalo efektivněji ovládat. Napadl mě takový malý trik s hranicemi a lidskými hodnotami. Pochopitelně je třeba v boji proti násilí místní obyvatelstvo nechat odzbrojit. Nově příchozí migranti si už sami udělají pořádek. Zvlášť, když budeme dbát na to, aby do prosperujících evropských zemí přicházeli zkušení veteráni z lokálních afrických válek. Pak by šlo vyřadit z konkurenčního boje Evropa. Kdybych patřil do nejbohatší rodiny světa, zabýval bych se i otázkou, jak humánní cestou snížit počet obyvatel planety. Zvyšovat počet lidí o 200 tisíc denně, když jich umře jenom 50 tisíc, je do budoucna neúnosné. A po této takové biblické noci, kdyby mnohé docvaklo, jsem dal dohromady partu talentovaných kumpánů, abychom připravili projekt, který nabídnu těm nejbohatším rodinám světa. Proč by se členové nejbohatších rodin měli namáhat, když za ně s kolegy vykonám špinavou práci? Tato práce mi ovšem přinese aureolu světového dobrodince, čímž nejbohatším rodinám umožním luxus obrovského ticha, na kterém tak bazírují. Po přečtení holek z nezisku mě zamrazilo. Takto otevřeně někdo problémy našeho světa ještě nepopsal. No, asi je málo těch tricksterů, o kterých Martin píše. Dlouholetou tvorbu v oblasti publicistiky a literatury, založené na politice a světě kvůli Martin Nezval, autor knížky Promluví. Vážené dámy, vážení pánové, doufám, že nikoho neuráží tento politicky nekorektní pozdrav. Dnešního ocenění si velmi váží. Nicméně mám jisté pochybnosti. Kramerijova cena je totiž vždy spojená se statečností a odvahou. A já bych se nikdy nenazval statečným ani odvážným, když už jsem nazýván novinářem a spisovatelem. Kdybych uděloval já Kramerijovu cenu, udělal bych ji předsedovi Asociace nezávislých médií Stanislavu Novotnému a Petru Žantovskému. Nakonec byl to jeho nápad, aby se zde dávali Kramerijovy ceny. Oni se totiž v rámci své novinářské práce na rozdíl ode mě nebojí. Oni jsou ochotní riskovat své společenské postavení. Oni říkají některé věci jako první a mě mrazí, když některé ty věci slyším poprvé.
Říkám si, za tohle je musí establishment sejmout. A potom jsem rád, když tyto poprvé vyslovené podstatnosti se stávají součástí standardního společenského vědomí. To je doklad smyslu jejich práce. Děkuji. Jsem Grammarium cenu spolu s dalšími kolegy dostal já a vím, čím bych udělal velkou radost progresivistickým liberálům. Kdybych cenu teď demonstrativně nepřijal, nebo ještě lépe, kdybych cenu nejprve přijal, ale poté demonstrativně vrátil, pochopitelně s omluvou, že jsem při jejím předávání byl pomílený. To by psali všude. Takhle nebudu psát nikde. Na tomto místě prohlašuji, že Grammariovu cenu nevrátím, neboť si ji vážím. A tak trochu se mi přičí laciná gesta, která dnešní krásná doba opět vyžaduje. Nicméně ještě jednoho kandidáta na Grammariovu cenu bych měl. Je to člověk, kterého všichni známe. Vynikající novinář a spisovatel, který nikdy, opakuju nikdy, za svůj život žádnou cenu nedostal. Naopak celý profesní život se těšil nádhernému pohrdání těch, kteří si říkají elity. Tím mužem je Jaroslav Hašek. Jaroslav Hašek, který dal nám všem vynikající know-how. Díky němu víme, že absurdní době je nutné vzdorovat čím nezvolně dobrou náladou. A díky němu i víme, že systém je možné destruovat, řekl bych, sofistikovaným a groteskním souhlasem. A to je ta hlavní věc, o kterou v mém románu vlastně myšlo. Se zvolitou náladou si pohrát se starou jezuitskou lstí, která dnes slaví úžasný comeback. Lstí, že dobro je nejlepší skrýší pro zlo. Rovněž děkuji tedy nakladateli doktoru Trtinovi, který nalezl odvahu knihu vydat, i redaktorovi Liboru Hlaváčkovi. Stejně tak děkuji panu Baštovi za nádhernou řeč, nečekal jsem, že bude tak krásná. A také děkuji zde přítomnému literárnímu vědci Alexandru Mikulášovi, který většinu mých románů nejen recenzoval, ale skutečně dohloubky poctivě, dohloubky analyzoval. Takže děkuji za pozornost a krásný večer. To bylo dobrý. No, sebe točí samozřejmě hlava a Petrovi taky to vidím, ten je derviš. Takže to všechno samozřejmě beru s velkou rezervou, ale nicméně snažíme se právě, abychom i tímto způsobem alespoň morálně pozbudili lidi, kteří stojí za to, aby se vlastně tímto způsobem vytvářela komunita. Ona se vlastně opravdu vytváří i těmi našimi pořady, i tím, že se udělou ty ceny, tak ta komunita těch oceněných, těch lidí, kteří vlastně vědí, že tento také byl a že se tady nemusí stydět, že třeba sám a jediný, kdo byl ochoten si tu cenu převzít, že už je opravdu obrovská řada. Takže tak, no, tak děkujeme moc, ale samozřejmě se nám z toho točí hlava a budeme se pozvědět potom na to paňáka. No a poslední oceněná je Viktoria Hanská. Laudácio a jen konstatuji, že je to ta dobrá víla, která je pořád za námi, za všemi. Teď to také aniž je vidět, protože je imobilní,
má zdravotní potíže a tak dále, ale nicméně pořád je velmi připravená příčinkovým pomáhat kde komu. A my se zase jsme dělali spolu rozhovor, je to už 3 roky napravdu změn, nádherně tam mluví, nalezete tam o ní všechno možné, ale to, co mi nejvíc ulpilo, hlavně jsme tak probrali všechny ty aktivity, všechny ty její činnosti, kdy jsme tak probrali všechno to, co vlastně v životě zažila, že nejvíc se cítí být kamarád. To jsme rozvědělo, ona je opravdu skvělá kamarádka. A je to naše kamarádka, jo. Když si nenecháme vzít a máme je moc rádi. Dámy a pánové, já jsem svůj příspěvek věnovaný Viktorce Hradské, která je jediná ze všech kamarádů, která to netuší, že ten můj dostane. To byla taková moje malá slávnost, kterou jsme Já jsem ho pojednal, je to otevřený dopis Viktorii Hradské, protože já bych přistupuji s musímem přednest Lavrácio, které v sobě nejspíš, protože se známe už víc než 4 století. A během té doby jsme společně s dalšími blízkými stihli zažít mnoho dobrého i zlého. Taky, jak se týkalo, jsme spolu vedli. Z toho všeho dobré toho, který by nastupil, bych vyzdvil dvě aktivity. Předně úžasnou sérii výstav soudobého výtvarného umění. Už jsme se nemohli dívat na ta nevinátka šplhající po Husákově a raketě na Žižkově a jiné nesmysly, vydávající se za umění. A tak se našel prostor, chuť a energie každoročně dělat kolektivní tematické výstavy našich umělců. K nímž po léta přišla autorka obrazu Klára Klose. Její obraz jsme si dovolili už pro letošního vědomy této ceny. Ještě si krát. Výstavy byly vždy tematizovány nějakou metaforou filozofickou. Vážení, milí posluchači, poslední oceněným dnešního předávání Krmeriových cen je Viktorie Podhradská. Takže gratulujeme a přejeme všem, kteří jste to poslouchali, abyste byli schovývaví vzhledem k tomu přenosu, který nebyl úplně zvukově dokonalý. Nicméně dneska už končíme. Já volám Martina. Ano, já tě slyším samozřejmě, že je důležitější obsah. Tady nevysíláme Wi-Fi kvalitě a ve 3D zvuku, takže já si myslím, že těm, kteří jsou schopni pochopit, o co vlastně tam šlo, při předávání Krameriovy ceny a vlastně tu práci těch lidí, kteří byli oceněni, tak skutečně ty neřeší zvuk. Takže takové... Mm-hmm. Ano, já jsem ráda, že to všechno tak dopadlo, že byly ceny předány a že jsme mohli tento dnešní vstup uskutečnit. Já děkuji i také Leoši Buckému, který se nabídl, že bude přebírat toto převzetí cen. Nevím, jestli to dokončil, bylo to náročné, je to z intelektuálního prostředí, není to úplně tak třeba srozumitelné pro každého a já doufám, že příští přenos, který budeme dělat, že se vám třeba bude líbit víc, ale byli tady zajímaví lidé, osobnosti, které jste mohli slyšet a při předávání této ceny, což třeba už nevíme, jak bude do budoucna se vyvíjet všechno vzhledem k cenzuře. Takže to je, vážení a milí, od nás všechno z Tyršova domu, z Prahy, z předávání cen Krameriových. Mějte se moc fajn a přeji vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou. Tak děkuji a samozřejmě musím říct, že to bude velice zajímavé příště snad a dáme si teda připojíme na Studio Berlin, kde teda bude čekat Zdeněk Chytra se svým pořadem a říkám, že tyto pořady jsou prostě potřeba, protože
lidé musí mít všeobecný přehled, nejenom prostě řešit nějaké ty ilumináty a tyhle ty věci, nebo nějakou tu jednodušší politiku. Takže já se s vámi loučím a děkuju všem, kteřím se to líbilo, a těm, kteří prostě se to nelíbilo, tak se nedá nic dělat. To prostě tady takhle funguje. Ne vždycky prostě se člověk zavděčí všem. Takže hezký večer a...